Vítám vás u čísla ptáka pohromáka a soutěže v hádání. Zkuste uhádnout obrázek dřív, než ho dokončíme. Začínáme! Nemohl bych to být já? Tohle je hodně zvláštní. Aha! Jahody se šlehačkou? Jam! Miska psího žrádla? Strom? Nebo snad sendvič, který má špatnou náladu? Slunce? Podle mě je to záchod. Veverka, kterou bolí zub? Je! Nakonec to byl slon? Páni! To vypadá dobře. Moc pěkně jste to uhádli. Navíc už nemáme čas. Uvidíme se příště. Naschledanou!